Dobrý den, vítám vás na 22. přednášce z matematické analýzy. Stručně připomeneme, co jsme dělali minule. Měli jsme nějakou obecnou větu, že když máme soustavu diferenciálních rovnic, kde A je tedy matice spojitých funkcí a B je vektor pravých stran, také složený ze spojitých funkcí, tak jak vypadá prostor řešení. To znamená, když si vezmeme nejprve tu homogenní rovnici y derivace minus a y se rovná 0, tak prostor všech řešení je lineární prostor a má dimenzi n. A všechna řešení mají tedy tvar nějaké jedno partikulární řešení plus obecné řešení homogenní rovnice. Jo, takže je to nějaký posunutý lineární prostor dimenze n. Jo, samozřejmě tohle to platí i pro ty rovnice nth řádu s konstantními koeficienty, nebo obecně se spojitými koeficienty. To znamená, poté jsme se zaměřili na tu lineární rovnici nth řádu. Jo, a vzhledem k tomu, že se to dá převést na tu soustavu, tak tahle ta věta platí i pro tuto diferenciální rovnici a víme tedy, že to řešení homogenní rovnice bez té pravé strany má dimenzi n a je-li tam nějaká pravá strana, tak je to jedno partikulární řešení plus to obecné řešení té homogenní rovnice. Tím řešením homogenní rovnice tomu lineárnímu prostoru dimenze n říkáme fundamentální systém řešení. A jak jsme si ukázali, u této diferenciální rovnice je strašně důležitý takzvaný charakteristický polynom, takže půjdeme tedy do toho speciálního případu, že tady ty koeficienty jsou čísla, nikoli funkce, a pak definujeme charakteristický polynom, a bude to tedy lambda na n plus a n minus 1 krát lambda na n minus 1 plus a tak dále a 1 krát lambda plus a 0 se rovná 0. Takže je to funkce proměnné lambda a je to polynom nth stupně. A vyslovili jsme si větu, že kořeny toho charakteristického polynomu mají velkou souvislost s řešením této diferenciální rovnice. Takže já tu větu opíšu znova, protože jsme skončili někde na začátku důkazu. Tak věta T87. Mějme zadány tedy ty čísla A0, A1 až AN-1 z R a nechť lambda 1 až lambda K jsou kořeny charakteristického polynomu. Kořeny charakteristického polynomu. Násobnosti S1 až SK. Že jsou to všechny kořeny s všemi násobnostmi, to znamená, součet těch násobností musí být n, protože polynom nth stupně má n kořenů, když je sčítáme s násobnostmi. Pak ta naše diferenciální rovnice, y nth derivace plus a tak dále, plus pak funkce e na lambda 1 x, x krát e na lambda 1 x až x na s1 minus 1 krát e na lambda x až e na lambda k x až x na sk minus 1 krát e na lambda k x tvoří fundamentální systém řešení té naší diferenciální rovnice y nth derivace plus a1 krát y derivace a tak dále až plus a0 y se rovná 0 na r. Tak, důkaz jsme začali
Udělali jsme dva kroky, já je teďka vysvětlím, respektive připomenu. Takže první krok byl, že lambda kořen charakteristického polynomu z toho plyne e na lambda x je řešení. Jo, to znamená, tyhle ty funkce, které se nám tady vyskytují, jsou řešení. Ten krok ještě zopakuju na další stránce, protože je v něm nějaká identita, která se nám bude hodit i v dalších krocích toho důkazu. A pak jsme udělali druhý krok. Pokud 0 je S násobný kořen, jo, to znamená, tady to lambda 1 je třeba 0, tak jsme potom ukazovali, že ty funkce 1, x až x na s minus 1 jsou řešení. Jo, neboli patří do fundamentálního systému řešení. To znamená, v tom speciálním případě, kdy to lambda 1 se rovná 0, jsme ukázali, že skutečně těchto s 1 funkcí patří do fundamentálního systému řešení. A v dalším kroku dokážeme to samé pro obecné lambda a budeme tam používat ten krok. Jo, takže předpokládám tedy, že tohle víme a pojďme dále. Na té další stránce tedy připomenu nějakou identitu, kterou jsme používali v té první části důkazu, protože je velmi důležitá. Tak. Takže 22.2. Jo, takže připomenu, když jsme dělali tu jedničku. Takže my máme ten náš diferenciální operátor, který si tedy označíme Ly, to je to y na n minus 1 a tak dále, až plus a1 krát y0 plus a0 krát y. Jo, takže dosadíme do toho funkci, vyjde nám nějaká funkce. Dobrá, a označíme q lambda jako charakteristický polynom. Jo, a představme si, že dosadíme do toho LK e na lambda x. Jo? Tak teďka začneme počítat derivace, že jo, e na lambda x derivace je lambda krát e na lambda x druhá derivace je lambda na druhou krát e na lambda x a tak dále. A dostaneme tedy, že na to e ten diferenciální operátor na to lambda e na lambda x bude tedy lambda na n krát e na lambda x a tak dále, až tady bude a1 krát e na lambda x plus a0 krát e na lambda x, což se tedy rovná, to e na lambda x mohu vytknout. A to, co mi tady zbyde, to lambda na n plus a n minus 1 lambda na n minus 1 až plus a1 lambda až plus a0 není nic jiného než ten náš charakteristický polynom, jakožto funkce lambda. Jo, takže tohle to je identita, kterou budu využívat, budu ji říkat třeba hvězdička. Jo, že toto se rovná tomuto. Tak, dobrá. Takže druhý krok byl tedy, že je-li 0 s násobný kořen, tak ty funkce x až x na s minus 1 patří do toho charakteristického polynomu. A teď chceme to samé pro obecné lambda. Nechť lambda 0 je s násobný kořen toho charakteristického polynomu, q lambda rovná se 0. Chceme ukázat, že ty funkce e na lambda 0 x, x krát e na lambda 0 x a tak dále, až x na s minus 1 krát e na lambda 0 x patří do toho fundamentálního systému řešení, neboli že tyhle ty funkce jsou řešením té diferenciální rovnice. Jo, takže to je ten třetí krok. Pro lambda 0 se rovná 0, už to tedy víme a nyní to chceme ukázat pro lambda 0. Jo, a tím budeme mít ukázáno, že všechny ty funkce, které jsou tady,
patří do toho fundamentálního systému řešení a my chceme tedy, že je to báze prostoru řešení, evidentně jejich n, protože součet těch násobností je n, takže když budeme vědět, že všechny tyto funkce jsou řešení, tak ještě budeme potřebovat ukázat, že jsou lineárně nezávislé a pak budeme mít ukázáno, že je to skutečně fundamentální systém řešení. Dobrá, takže chceme ukázat, že tyto ty funkce naši řeší tu rovnici. Tak, pojďme na to. Napišme řešení ve tvaru yx se rovná nějaká funkce krát e na lambda 0x. Jo, evidentně, když nám někdo řekne, že takovýhle funkce by měly být řešení, tak možná není špatný si to přepsat v tomhle tvaru. Jo, a uvidíme, že je to skutečně šikovné. Pak zkusme derivovat. Y derivace x, derivace součinu, je to a derivace krát e na lambda 0x plus ax krát lambda 0 krát e na lambda 0x. Analogicky y druhá derivace x se rovná, že jo, tam bude a druhá derivace x krát e na lambda 0 x plus a derivace x krát lambda 0 krát e na lambda 0 x plus z tohohle toho. Jo, to, co je podstatné, že když tady počítám tu druhou derivaci, že ve všech těchto členech je e na lambda 0 x. Jo, to se tam nemá kde ztratit. Jo, buď to se dál derivuje, slezou nějaký lambda 0 dolů, ale to e na lambda 0 x je tam vždycky. Jo? Pak tam jsou, co? Pak tam je a druhá derivace, a derivace háčko. To znamená, počítám-li derivaci kátého řádu, bude tam kátá derivace áčka, k minus první derivace áčka a tak dále, až do áčka. Obecně si můžeme rozmyslet, že nám platí, že když do toho diferenciálního operátoru, tedy dosadíme tu naši funkci ve tvaru ax krát e na lambda 0x, jo, tak tady potřebujeme spočítat ty jednotlivé derivace. Já napíšu, v jakém tvaru to vyjde. A to se bude rovnat, každý ten člen bude mít e na lambda 0x, jo, protože všude tady v těch členech je e na lambda 0x, to můžu vytknout. A pak tam něco zbyde. A tvrdím, že nám tam zbyde nějaké MA, kde M je lineární diferenciální operátor. Diferenciální operátor řádu N s konstantními koeficienty. S konstantními koeficienty. Jo, to znamená, když si představíme, jak počítáme ty různé derivace, ve všech těch derivacích bude vždycky e na lambda 0x. Výborně, můžu to vytknout. Co nám tam zbyde? Zbydou nám tam vždycky nějaký a derivace a nějaký lambda 0. A to ještě budu vynásobovat těma reálnýma číslama a 0, a 1 až a na n minus 1. Každopádně tam bude vždycky nějaký reálný číslo krát nějaká derivace áčka. A vzhledem k tomu, že tady počítáme derivaci nejvýš ntého řádu, tak tady bude nejvýš ntá derivace toho áčka. Jo, takže když si to člověk takhle rozmyslí, tak skutečně není problém vidět, že skutečně ten výsledek se dá zapsat v tomhletom tvaru. Tak. Čárka, tedy ten náš diferenciální, to MA je nějaký koeficient krát nta derivace toho Ačka plus nějaký koeficient krát n minus první derivace Ačka a tak dále plus B1 krát A derivace plus B0 krát A, kde tedy ty naše B je, jsou reálná čísla. Jo? Dobrá. Označme
Q1, charakteristický polynom, charakteristický polynom toho MA. Jo, takže máme ten operátor LY, který má charakteristický polynom Q lambda, a máme operátor MA, který má charakteristický polynom Q1. To znamená, Q1 lambda je Bn krát lambda na n plus Bn minus 1 krát lambda na n minus 1 a tak dále až plus B0 lambda. Jo, dokonce, kdyby si člověk dal tu práci, tak zjistí, že to Bn je 1, ale je nám to jedno. Tak. Dobrá, super. Takže zatím jsme si to nějak jako posunuli o to e na lambda 0x a teďka uděláme trošičku magie. Tak. Z bodu 1 víme, jo, teď si použít tady tu hvězdičku, jo, takže víme hvězdičku, to znamená, víme, že když do toho diferenciálního operátoru dosadím e na lambda x, že mně vyjde e na lambda x krát ten charakteristický v polynom lambda. Jo, tak to je přesně tady ta identita, co tady máme. A tu samou, ten samý postup, co jsme tady aplikovali, my můžeme aplikovat i na ten diferenciální operátor MA. Jo, a také nám vyjde identita, kterou za chvilku půjdeme analogicky. Dostaneme identitu, že když e na lambda x dosadíme do toho mk, tak to e na lambda x půjde vytknout a zbyde nám tam příslušný charakteristický polynom. Jo, takže jak máme tu identitu hvězdičku, tak jsme si ji přepsali pro dva diferenciální operátory, za a pro tu velkou a za b pro tu mko. Jo. Musí platit samozřejmě pro oba ty diferenciální operátory. Dobrá. Pojďme dále. Jo, tady máme v poznámkách napsáno nyní trochu magie. Tak jedem na to. Nyní trochu magie. Tak, dvojtečka. Tak, chceme zkoumat, jak se chová ten náš charakteristický polynom. Jo? Ten charakteristický polynom, tady použijeme tu identitu, co jsme si teďka napsali, a ten charakteristický polynom se rovná m e na lambda x lomeno e na lambda x. Jo? To je tato identita, akorát jsme si to vydělili e na lambda x, to je nenulová funkce, to určitě můžeme. Dobrá. Tak, to se rovná. Takže zkusíme obvyklé šílení s barvičkami. Jo? Takže tady jsme použili tuto identitu. Teď budeme používat nějakou identitu tady čtvereček. Jo? Čtvereček. Jo, to znamená, tady víme, že tohle se dá přepsat tímto tvarem. Super. To znamená, tady to M-ko a teďka tam za to dosadíme. To znamená, tady si představím, že to Ačko je to naše e na lambda x. Jo? Takže teďka si vezmu tu červenou identitu a za Ačko, tam může být libovolná funkce, si dosadíme e na lambda x. Proč ne? Jo? Takže tady použijem tohle a vyjde nám, že to naše m e na lambda x se rovná Lko e na lambda x krát e na lambda 0x děleno e na lambda 0x a tady nám ještě zbývá tohleto e na lambda x. Tak. Tak. Takže znova, když se podíváme na tu identitu, to 1 lomeno e na lambda x je na obou dvou stranách té identity, to můžeme jakoby zapomenout. Jo? A zbyde nám tam tato identita, což je přesně ta červená identita nahoře, když za háčku dosadíme e na lambda x. Jo? Ta identita čtvereček platí pro libovolnou funkci a, která je dostatečně diferencovatelná. Speciálně tam můžeme za háčku dosadit e na lambda x a dostanu tuto identitu. Dobrá, super.
teď použijeme zelenou identitu. A ještě si to upravíme. Tohle samozřejmě není nic jiného než L na E na lambda plus lambda 0x děleno E na lambda plus lambda 0x, což se rovná. A samozřejmě tadyhle ta identita nám platí pro libovolnou hodnotu toho lambda. Jo, speciálně za hodnotu toho lambda, tady v té zelené identitě, my můžeme použít lambda plus lambda 0. Jo, tohle platí pro všechna reálná čísla lambda, speciálně to platí pro číslo lambda plus lambda 0. A tady dostáváme, že tohle není nic jiného než kvéčko v tom bodě lambda plus lambda 0. Tak. Jo, a teď se podíváme na začátek a na konec, že máme tady dva diferenciální operátory, L a M, a mají ten zábavný vztah, že to jsou v podstatě ty samé polynomy, akorát jeden je posunutý o ten náš kořen. Jo? Takže tady mám jeden polynom, tady mám druhý polynom a je to v zásadě ten samý polynom až na posun proměnné o lambda 0. Tak víme. Víme, Q lambda má lambda 0 jako S násobný kořen. S násobný kořen. Z toho plyne. Takže tady, když dosadíme lambda se rovná 0, tak dostáváme že tady je Q lambda, což je kořen, to znamená, že tady 0 je kořen. Jo, to znamená, tady, když dosadíme lambda se rovná 0, tak hodnota Q jednička v lambdě je to samý jako hodnotě Q v lambda 0, to znamená, tohle je kořen, takže 0 je kořen. A analogicky, když si to rozmyslíme, že je to v podstatě jenom posunutý polynom o to minus lambda 0, tak z toho, že Q lambda má lambda jako S násobný kořen, nám plyne, že Q1 lambda i lambda má nulu jako S násobný kořen. S násobný kořen. Podle toho druhého kroku funkce 1x až x na S minus 1 patří do fundamentálního systému řešení té naší rovnice m a rovná se 0. Jo, to znamená, chceme-li Ačka, které řeší tuto diferenciální rovnici, tak určitě funkce 1x až x na s minus 1 řeší tuto diferenciální rovnici. Jo, ale pochopitelně, když Ačko řeší tuto diferenciální rovnici, tak to příslušné L jako A krát E na lambda 0x je také kořen. Takže z toho, že to Y je A krát E na lambda 0x plyne, že tedy ty naše funkce E na lambda 0x, X krát E na lambda 0x, až X na S minus 1 krát E na lambda 0x, patří do toho fundamentálního systému řešení. Do FSR, té naší rovnice LY rovná se 0. Tak, super. Tak, počkáme, až si to dopovíšete a tenhle krok důkazu si znovu zopakujeme. Tak, jak jsme viděli, ten důkaz těmi kroky 1 a 2 skutečně nekončí, to jsme se teprve rozehřívali. Tak, a to ještě nejsme u konce. Tak. Jo, takže pojďme si to zopakovat. Víme tedy tu identitu, že L e na lambda x se rovná e na lambda x krát q lambda. Předpokládejme, že lambda 0 je s násobný kořen a chceme, že tyhle ty funkce patří do fundamentálního systému řešení, což víme pro speciální případ lambda 0 se rovná 0 a chceme to na ten případ nějak převést.
To znamená, takhle si napíšeme řešení a chceme říct, že když to ax se rovná jednička x nebo x na s minus 1, tak to bude řešení. Takže si tu diferenciální rovnici přepíšeme pro to naše ačko, to znamená, spočítáme si derivace toho ypsilonka a povšimneme si, že vždycky, když počítáme derivaci, že tam máme derivace toho ačka až do toho příslušného řádu, takže u druhé derivace až do druhého řádu, vždycky je tam e na lambda 0x, které se dá vytknout, a tam jsou nějaké reální čísla. Až to vynásobíme těmi reálnými čísly a0, a1 až a na n minus 1, tak speciálně, když tam dosadíme tohle, v každém tom členu je e na lambda 0x, když ho vytknu, tak tam nezbyde. A to, co mi tam zbyde, je nějaký diferenciální operátor s konstantními koeficienty, takže má tento tvar. Super. Jo? Qčko je charakteristický polynom toho Lk a nyní máme ten nový diferenciální operátor a označíme si Q1 jeho charakteristický polynom. Super. Tak, teďka. Z toho prvního bodu my víme, že tedy platí tato identita a tu identitu můžeme použít pro libovolný lineární diferenciální operátor s konstantními koeficienty, takže analogicky, když do toho m dosadíme e na lambda x, dostaneme tuto identitu. Jo a nyní chci ukázat, že ty charakteristické polynomy toho Lk a toho mk jsou úzce svázány. Takže si napíšu ten charakteristický polynom toho Q1 lambda, což teda podle té žluté identity se rovná tomuhle tomu. Tak, teďka v té druhé identitě si můžeme odmyslet to e na lambda x, které je na obou dvou stranách nerovnice a podíváme se zpátky tady na tu naši červenou identitu, která nám říká, že m v libovolné funkci se dá napsat jako L v té funkci krát e na lambda 0x děleno e na lambda 0x. Jo, což je přesně tadyhle ta červená identita, když za to A, což může být libovolná diferencovatelná funkce, tak si za to dosadíme e na lambda x a dostanu přesně tuto identitu. Super, teď si to jenom upravíme a všimneme si, že tadyhle to, na to můžeme použít tuto identitu, tato identita platí pro všechny lambda reálné, to znamená, tady si místo toho lambda představíme nějaký lambda s vlnkou, jo. Tak já tam napíšu lambda s vlnkou, aby nás to nepletlo třeba, jo. Platí to pro všechny lambda s vlnkou a speciálně za to lambda s vlnkou můžeme vzít lambda plus lambda 0 a dostáváme tuto identitu. To znamená, tyhle ty dva polynomy jsou v podstatě ten samý polynom, akorát jeden je posunutý o lambda 0. Jo, to znamená, když to Q lambda má s násobný kořen, lambda 0, tak to Q1 lambda má 0 jako s násobný kořen. Super. To znamená, podle toho druhého kroku víme, že tyto funkce patří do fundamentálního systému řešení tohoto diferenciálního operátoru, ale vzhledem k tomu, že tady máme tu červenou identitu, že jo, to znamená, že když za Ačko dosadíme tu mocninu x, tak je to kořen, to znamená, tady je 0, to znamená, tato funkce pak řeší tuto naši diferenciální rovnici. To znamená, že když plyne, já tady podtrhnu, že jako používáme tu červenou rovnici, jo, plyne za použití čtverečku, jo, že prostě v těch funkcích 1x až x na s minus 1 se tohleto m a nuluje, to znamená, že když tam dosadím třeba x, tak e na lambda 0x krát m v x musí být 0, speciálně l v x krát e na lambda 0x musí být také 0. Neboli tyhle ty funkce patří do fundamentálního systému řešení té naší rovnice. Super! Takže jsme skutečně ukázali, že všechny ty funkce, které se nám tam vyskytují, patří do fundamentálního systému a teď ještě potřebujeme v dalším kroku ukázat, že všechny ty funkce, které se nám tam vyskytují, jsou lineárně nezávislé. A budeme tedy skutečně mít, že se jedná o fundamentální systém řešení. Dobrá. 22.3. Čtvrtý krok. Ty jednotlivé funkce e na lambda kx až x na sk minus 1 krát e na lambda x jsou lineárně nezávislé. Tak. Nechť prospor
To není pravda a existuje jejich lineární kombinace, která je tedy identicky nulová funkce. Nechť tedy pro spor existují polynomy P1 až PK. Jo, víme tedy, že stupeň toho P je menší nebo rovno S je minus 1. Takže suma je od 1 do N, P je X krát E na lambda je X se rovná 0. Jo, to je tedy nějaký první polynom krát E na lambda 1 X a tak dále. Až, pardon, máme do káčka, že jo. Ty funkce je to tak, kde mám zmínit ty. Jo, ano, máme kořeny lambda 1 až lambda K. To znamená, tady je PKX krát E na lambda KX. To znamená, chci ukázat, že tyhle ty funkce jsou nezávislé jakoby pro všechna Ečka. Jo? Takže představíme si, že to není pravda, že tedy, jak jsou tady ty funkce, tak existuje jejich lineární kombinace, která je nulová, to znamená, mám tady nějaké C1 plus C2 krát tohle až plus CS1. A samozřejmě všechny tyhle ty funkce můžu dát dohromady a můžu si to představit jako E na lambda 1x krát nějaký polynom stupně S1 minus 1. Jo, to znamená, když si představíte lineární kombinaci těchto funkcí, která má být 0, tak těch prvních S1 funkcí dáme dohromady, vytknu z toho E na lambda 1x a vznikne mi tam E na lambda 1x plus nějaký polynom, že jo? C1 plus C2x plus C3x na druhou až plus CS1 krát x na S1 minus 1 nebo něco takového. Super. Jo, takže skutečně ta lineární kombinace těch funkcí, která je nulová, se dá napsat v takovémhle tvaru. Dobrá. Tak. Jo, takže jenom jsme si napsali lineární kombinaci těch funkcí a dali jsme si to vždycky ve tvaru polynom krát ta příslušná exponenciála. Tak. Buno. Všechny ty naše polynomy jsou nenulové. Ono, i kdyby nebyly, tak se to dá udělat úplně analogicky. Dobrá. A co my teďka s touhletou rovnicí uděláme? Teď mi tu rovnici vynásobíme e na minus lambda kx. Jo? Proč ne? Dostaneme, že 0 rovná se P1x krát E na lambda 1 minus lambda k krát x plus P2x krát E na lambda minus lambda k krát x a tak dále, až tady bude jenom ten polynom. Jo? Takže máme tuto identitu, toto SK krát zderivuj. Jo, takže tady máme nějakou identitu, takže když mám funkci, která je identicky nulová, tak její první derivace je identicky nulová, až její SK, ta derivace, je identicky nulová. Jasné? Co se nám s ním stane? Tady je polynom kátého stupně, a ten když, pardon, SK minus prvního stupně, a ten když SK krát zderivuju, tak tady mi vyjde nula. Takže tenhle člen, když to budu dostatečně derivovat, mi zmizí. Co se děje s těmito členy? Tady si udělám nějaké drobné pozorování. Jo, takže máme nějaký polynom, stupeň P je S. A představme si, že ten polynom budu derivovat. Jo? S nějakým lambda tady, E na lambda X, derivace. A já tvrdím, že to je nějaký polynom, krát E na lambda x, kde stupeň toho nového polynomu je stejný jako stupeň toho původního polynomu. Jo, takže to je nějaké věc na rozmyšlení. Zkusme si to rozmyslet. Jo. Když my máme x na
Estou, to je řekněme ta největší mocnina, x na estou krát e na lambda x, a teď to budeme derivovat. Tak když derivujeme tenhle ten nejvyšší člen toho polynomu, tak tam dostáváme podle derivací součinu s krát x na s minus 1 krát e na lambda x plus x na estou krát e na lambda x krát lambda. Jo, to znamená, když derivuju ten, řekněme, největší člen toho polynomu, tak ta mocnina x na estou nám tam zbyde a přibývají nám tam nějaké nižší mocniny. Jo, ale ta nejvyšší mocnina nemůže zmizet. To znamená, že když máme tenhle ten polynom krát exponenciála, tak je to suma členů takovéhleho tvaru a vždycky, když to derivuju, tak ve všech členech je e na lambda x. A když to vytknu, zbyde mi tam jenom polynom. Jo? A ten polynom bude mít tu vlastnost, že když si představíme derivaci toho nejvyššího členu, že ta nám nezmizí. Ta tam bude stále. Tak. Jo, takže tohle je drobné pozorování, které si můžete detailně rozmyslet, že skutečně, když budu takovéhle funkce derivovat, tak ten stupeň toho polynomu se nemůže snížit a nic jiného než polynom se tam objevit nemůže. To znamená, když se vrátíme k té naší původní identitě, když ji SK krát zderivuju, tenhle člen zmizí, ale tyhle ty členy nezmizí. Takže dostanu 0 rovná se R1x krát E na lambda 1 minus lambda K krát X a tak dále až plus R K minus 1 X krát E na lambda K minus 1 minus lambda krát X. Což je v zásadě strašně podobné té původní rovnici. Co my teď uděláme? Vynásobíme si to E na minus lambda K minus 1 minus lambda K krát X. Čímž pádem se zbavíme této exponenciály plus S k minus 1 krát zderivuj. Jo, takže když uděláme ten samý postup, jo, tady samozřejmě platí, že stupeň toho RI je stejný jako stupeň toho PI. Jo, to znamená, tady z toho se zderivováním stal polynom, ale stejného stupně, a tady všude polynom toho stejného stupně. Uděláme tu samou operaci, zničíme exponenciálu vynásobením, to znamená, tady změním nějakou jinou exponenciálu, je mi to jedno, a zderivuju. Zmizí mi tenhle ten předposlední člen. Toto provedu k minus 1krát, je to tak, ano, k minus 1krát, zbude mi tam akorát ten první člen, takže z tohohle toho plyne zmizí to RK minus 1. Jo, když to vynásobím exponenciálu, dostatečně zderivuju, ten předposlední člen zmizí. Toto provedu K minus 1 krát, zbude mi tam nějaký polynom krát E na nějaké lambda tilda krát X se rovná 0, kde stupeň toho SK je stejný jako stupeň toho původního polynomu. Nicméně z této identity, vzhledem k tomu, že tohle je identická nula, nám plyne, že SK je identická nula, z toho plyne spor s tím, že P1 je nenulový. Tak. Takže počkáme, si to dopíšete, zopáknem tento důkaz. Jo, takže chci ukázat, že tyto funkce jsou lineárně nezávislé, nech to není pravda, nech existuje nějaká její lineární kombinace, která je nulová, to znamená, vezmu si lineární kombinaci těchto funkcí, která je nulová. Když si vezmu lineární kombinace těch prvních S1 funkcí, tak to je v podstatě nějaké C1 plus C2 krát X až plus C S1 krát X na S minus 1, neboli je to
polynom krát ta e na lambda 1x a analogicky u těch druhých členů. A předpokládám, že tohle je tedy identicky nulová funkce. Jo, a řekněme, než jsou ty polynomy nenulové, kdyby nebyly, tak prostě tady bude jiný káčko, ale na tom vůbec nezáleží, jak je to velký káčko a kolikrát to budu derivovat. U této rovnice vynásobím tuto poslední exponenciálou, takže mi zmizí. A tady se trošku změní, co je tady za exponenciál. Vždycky je to exponenciál nenulové reálné číslo krát x a toto sk krát zderivuji. Když to sk krát zderivuji, ten poslední člen zmizí. Ale ty ostatní členy nezmizí. Platí tvrzení, pozorování, že mám-li polynom stupně s, tak derivace toho px krát e na lambda x je nějaký polynom krát e na lambda x, kde to má stejný stupeň. Podíváme se na derivaci toho největšího x tady v tom sčítanci, když to zderivuju, tak to x na s mi za a zůstane a ta exponenciála mi tam zůstává a pak jo, tady jsem samozřejmě lambda je nenulové, jo, v tomhle pozorování. A pak tam jsou nějaké nižší mocniny toho x. Každopádně, když si to rozmyslím, tak když tohle budu derivovat, tak se mi tam budou objevovat nějaké případně menší mocniny x, ale ta úplně nejvyšší mocnina x mi nezmizí. To znamená, tohle bude polynom, ale stupeň bude mít stejný jako ten původní polynom. To znamená, když tohleto sk krát zderivuji, tak tady budu mít nějaký polynom r1, který má stejný stupeň jako to původní p1 a bude tam nějaká exponenciála. Jo, takže dostávám v zásadě tu samou identitu, akorát tady jsem měl k sčítanců, tady mám k minus 1 sčítanců. Dobrá. Co dále? Na tuto rovnici aplikuju stejný postup, vynásobím to poslední exponenciálou s opačným znamínkem, dostatečně mnoho zderivuju, aby tenhle ten polynom zmizel. A dostanu tam opět polynom stejného stupně krát nějaká jiná exponenciála, že jo, tady bude mít mocninu lambda 1 minus lambda k plus lambda k minus 1. Není podstatné. Tak, a když to provedu dostatečně mnohokrát, tak zničím všechny členy až na ten poslední a zbyde mi tam polynom nějakého stupně stejného jako P1 krát nějaká E na lambda krát X. Jo, a toto je má být identicky nulové, to znamená to S musí být identicky nulové, ale vzhledem k tomu, že to S má stejný stupeň jako P1, tak dostávám tam, že P1 je nenulová a my jsme předpokládali, že tedy P1 má nenulový stupeň. Dobrá. Super. Takže to je ten spor. Takže máme větu, která nám říká, jak se tedy hledá ten fundamentální systém řešení. Dobrá. A teď si vyslovíme nějaké tvrzeníčko, které nám říká, jak se tedy hledá to jedno partikulární řešení. Jo, obecné řešení je fundamentální systém řešení, ten už umíme řešit a teďka potřebujeme najít to jedno řešení té diferenciální rovnice. A na to existují dva způsoby. 22.4. Buď to ta pravá strana je v nějakém speciálním tvaru a potom tady máme nějaký hint, že pak se dá najít řešení v nějakém speciálním tvaru. A nebo to není ve speciálním tvaru a je potřeba to hledat přes variaci konstant. Já vyslovím oba dva případy, pak to zkomentuji. Tak věta T88 o speciální pravé straně pro rovnici n-tého řádu bez důkazu. Jo, nebudem si to dokazovat, ale budete to používat na cvičeních, takže uvidíte, že to skutečně je pravda. Tak. Mějme zadány ty naše čísla A0, A1 až AN-1, co jsou ty koeficienty diferenciální rovnice. Nechť máme nějaký polynom, PMX je polynom mtého řádu, polynom mtého řádu.
a máme nějaké číslo alfa plus i beta je k násobný kořen charakteristického polynomu. Poznámka, lze i k se rovná 0, alfa se rovná 0, nebo beta se rovná 0. Pak rovnice y, nta derivace a tak dále, ten náš diferenciální operátor, na který jsme zvyklí. Je-li pravá strana ve tvaru polynom krát exponenciála krát kosinus, po případě je tedy ve tvaru polynom krát exponenciála krát sinus beta x, má na R řešení ve tvaru y0x rovná se x na k krát qmx krát e na alfa x krát kosinus beta x plus x na k krát rmx krát e na alfa x krát sinus beta x čárka, kde qm a rm jsou polynomy stupně m. Jo, takže obecně. Vím tedy, jak řešit tu homogenní rovnici, ale pokud je na pravé straně nějaká funkce, tak potřebuju jakýmkoliv způsobem najít jedno partikulární řešení. A tahle věta mi říká, je-li na pravé straně polynom, po případě polynom krát exponenciála, po případě polynom krát exponenciála krát kosinus, tak existuje řešení v tomhle tvaru. Jo, když si například představíme, že beta je 0, což je dovolené, tak na té pravé straně je jenom polynom krát exponenciála. Když si představím alfa 0, beta je 0, tak tady není ani ta exponenciála, ani kosinus, a je tady jenom polynom. Jo, to znamená, je-li pravá strana ve tvaru kvazipolynomu, existuje řešení ve tvaru kvazipolynomu. Jo, důležitá poznámka, pokud je tady kosinus, v tom řešení musí být jak kosinus, tak sinus. Jo, nemůžeme se spolehnout na to, že tam bude jenom kosinus. Uvidíme na příkladech, jak se to používá, teďka je to takový jako spoustu keců. Jo, ale na příkladech uvidíme, že to není tak obtížné. Tohle to použití. No, za chvilku začnu počítat příklady a tam bude jasné, jak se to používá. Dobrá. Tralalalalalalala, aby bylo vidět, co píšu. Poznámka. Není-li pravá strana rovnice ve tvaru kvazipolynomu. Jo, kvazipolynom je ten polynom krát exponenciála krát sinus kosinus. Pak lze řešení nehomogenní rovnice najít metodou variace konstant ve tvaru yx rovná se suma i je od 1 do n cix krát yix, kde y1 až yn tvoří fundamentální systém řešení té naší rovnice
epsilon nta derivace a tak dále plus a1 krát y derivace plus a0 krát y celá. To znamená, my máme dvě možnosti, jak hledat to jedno fundamentální řešení. Jo, řešení je ve tvaru vždycky partikulární plus obecné řešení homogenní rovnice. Obecné řešení homogenní rovnice víme z té věty, to jsou nějaký ty exponenciály a x krát exponenciály. A to jedno partikulární řešení, buď to můžeme hledat variací konstant, nebo je-li pravá strana ve speciálním tvaru, existuje řešení ve speciálním tvaru. Rada. Věta má přednost. To je, řekněme, rada ze zkušenosti. Jo? Tím chci říct následující věc. Pokud dostanete pravou stranu ve speciálním tvaru, stále byste mohli zkusit hledat variací konstant to řešení. Ale bude to výrazně delší a bude tam větší pravděpodobnost chyby. Jo, to znamená, je-li pravá strana ve speciálním tvaru, použijte na to tu větu, budete mít hotovo za čtvrt hodiny. Budete-li to řešit přes variaci konstant, budete to řešit alespoň půl hodiny a uděláte chybu s větší šancí. Jo, to znamená, tohle lze použít vždy, tohle jenom na speciální pravé strany, ale tohle bývá mnohem rychlejší a mnohem jednodušší. Jo, a samozřejmě u písemky chcete i šetřit čas. Dobrá, takže tohle je nějaká věta, ukážeme si to na příkladech, abychom věděli, jak se to dělá. Tak, pojďme na to. Takže příklady. První příklad, diferenciální rovnice, y druhá derivace, minus y, rovná se e na x plus e na 2x. Já tady nechám tu rovnici, ať je jasné. Tak. Je pravá strana ve speciálním tvaru ano či ne? Identická jednička 1 krát e na x je polynom, to je v pořádku. Když beta je 0, kosinus 0 x, v pořádku. Kdyby tam bylo jenom e na x, tak je to ve speciálním pravém tvaru. Kdyby tam bylo jenom e na 2x, je to ve speciálním tvaru. Ale takhle to ve speciálním tvaru není, ale to nám nevadí. Jo? Takže my hledáme řešení, takže nejprve vyřešíme homogenní rovnici y druhá derivace minus y rovná se 0. To se řeší tak, že napíšem charakteristický polynom lambda na druhou minus 1. Ten vyřešíme a obecné řešení homogenní rovnice je tedy c1 krát e na x plus c2 krát e na minus x na r. Dobrá, pokračujeme v krasu jistě. A co já udělám? Já teďka podle téhle věty o speciálním pravém straně najdu řešení, kde je na pravé straně e na x. A pak najdu řešení, kde je na pravé straně to e na 2x. To znamená, tu větu použiju dvakrát. Jednou na tu speciální stranu e na x, jednou na tu speciální stranu e na 2x. Dobrá. A až to budu mít, tak si zadefinuju novou funkci, která je součet těchto dvou funkcí. A když dosadím tuto novou funkci do té diferenciální rovnice, tak samozřejmě dostanu součet. A to mě vyjde přesně to e na x plus e na 2x. Jo, takže tady je dobrý trik. Je-li pravá strana ne ve speciálním tvaru, ale jako součet speciálních stran, tak použiju tu větu o speciální pravé straně dvakrát, dostanu dvě řešení, jednou y1, jednou y2 a vezmu-li si součet těch dvou řešení, tak ten bude mít pravou stranu jako součet těch pravých stran. Jo, takže i když na první pohled ta pravá strana není ve speciálním tvaru, vzhledem k tomu, že je to součet dvou speciálních tvarů, tak můžeme tu naši větu krásně použít. Takže teďka si ukážeme, jak se hledá to naše y2. Jo, takže my tady máme nějaký polynom, že jo? Takže ten polynom je identická jednička, m je 0.
Pak tady máme to naše alfa, to znamená tu exponenciálu, jo, takže tady to řešíme s tou pravou stranou e na 2x, to znamená tady je 1 krát e na 2x a kosinus tam není. Dobrá, skvělé. A co chci říct, takže tady máme číslo alfa plus ib, alfa plus ib se rovná 2 je... k se rovná 0 násobný kořen charakteristického polynomu. Jo, to znamená, tady je charakteristický polynom, který má kořeny plus minus 1, dvojka tam není, takže to naše káčko je 0. Jo, to znamená, tadyhle ta věta nám říká, že existuje řešení ve tvaru y2 rovná se tak x na k, to je x na nultou, jo, krát qmx, to má polynom stupně 0, to znamená, to je konstanta, že jo, a krát e na 2x, krát kosinus 0, super, plus x na nultou, krát polynom stupně 1, krát exponenciál a krát sinus 0. Dobrý, takže tenhle člen mizí. Jo? Když to beta je 0, tak tenhle ten člen sinus beta x je identicky nulovej. To znamená, věta nám říká, že musí existovat řešení ve tvaru konstanta krát e na 2x. Jo, já to pro ten první případ rozepisuju opravdu detailně, aby bylo jasné. Samozřejmě v písemce člověk může být stručnější, pokud to dělá dobře. Tak, tak jde počítat, y2 derivace rovná se 2a e na 2x, y2 druhá derivace je 4a e na 2x, takže dosadíme do diferenciální rovnice, y2 druhá derivace minus y2 rovná se 4a e na 2x minus a krát e na 2x, a pravá strana je e na 2x, toho řeším tuhle tu diferenciální rovnici, z toho plyne a se rovná 1/3. Je to tak. Takže odsud už víme, že to naše řešení y2x je 1/3 krát e na 2x. A skutečně jednoduchým dosadím do té diferenciální rovnice můžete zjistit, že tato funkce řeší tuto diferenciální rovnici. Dobrá, pojďme na y1. Jo, se stejnou šaškárnou. Takže máme tam polynom, takže máme tam to e na x. To znamená, to pm je identická jednička, m je 0, v pořádku. Máme tam to exponenciálu, to naše alfa je 1, jo, protože je tam e na x. Kosinus opět tam není, takže to beta je naše 0. A teďka alfa plus i beta je k se rovná 1 násobný kořen. Jo, protože to 1 plus i beta je jednička a jednička je kořen toho charakteristického polynomu. To znamená, v tom řešení se tady budou muset vyskytovat i ty x na k, to tyhle ty. Jo. Podle věty existuje řešení ve tvaru y1 rovná se x na první krát nějaký polynom stupně 0, to je konstanta, krát ta naše exponenciála, krát, jako sinus tam není, jo, sinus je opět identicky 0. Takže teď jsem použil tu větu o té speciální pravé straně a dostal jsem, že existuje řešení v tomto tvaru. A pak jdeme derivovat, ne? y1 derivace rovná se, takže derivace x je nic, nebo x opíšu, derivuju exponenciálu, teď počítáme y1 druhá derivace, tak to je a krát e na x plus a krát e na x plus x a e na x. Takže y1 druhá derivace minus y1 rovná se
Takže 2a e na x plus x a e na x minus y1 je x a e na x se rovná pravá strana e na x. A tady vidím, že tenhle ten člen se nám zruší, což samozřejmě není náhoda. A dostáváme rovnici a se rovná 1/2. To znamená, y1 se rovná 1/2 x e na x. Celkem dostáváme řešení 1/2 x e na x plus 1/3 e na 2 x. To je to naše y1 plus y2, což je to naše partikulární řešení. Plus c1 krát e na x plus c2 krát e na x je řešení na R pro c1, c2 reálné. Jo. Takže tady vidíme nějaký příklad, který není příliš složitý. Jo. To, co je podstatný, že si člověk musí uvědomit, že skutečně v té větě o speciální pravé straně velice často třeba to beta bývá nulová, nejsou tam kosíny, síny, nebo velice často třeba to káčko bývá nulové. Jo, ale když je to káčko nenulové, tak to skutečně musíte vynásobit tím x, jinak to řešení nebude existovat. Jo, pokud zkusíte použít tu větu a to řešení vám nebude vycházet, tak tam máte někde chybu. Jo, to řešení v tomhle tvaru musí existovat. Dobrá, takže to byl první příklad, tak zkusíme nějaký další. Tenhle nebo tenhle. Takže tohle je speciální pravá strana. Tak já teďka zkusím variaci konstant. A pak se když tak vrátíme k jiné speciální pravé straně. Jo? Takže příklad číslo 3. A možná stihneme i příklad číslo 2, uvidíme. 22,6. Tak. Y druhá derivace plus 3y derivace plus 2y se rovná 1/(n)x+1. Jo, tohle není ve tvaru kvazipolynomu. To není exponenciála krát polynom. Jo, tam tou polynomu dělím. Takže nasadíme standardní postup. Za A vyřešíme příslušnou homogenní rovnici, neboli vezmeme si příslušný charakteristický polynom. Bla, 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 kvadratická rovnice, jeden kořen je minus 1, druhý kořen je minus 2, jak snadno zjistíme. Takže c1 krát e na minus x plus c2 krát e na minus 2 x je řešení na r pro c1, c2 reálné. Za B. Máme najít partikulární řešení. Pro co? Pro, já si vzpomenu. Tohle není speciální pravá strana, musíme použít tu naši variaci konstant. Jo, musíme použít tady tu poznámku, že řešení máme hledat v tomhle tvaru. Jo? Tak je na to. To znamená, že my budeme hledat řešení, takže variace konstant, Budeme hledat řešení ve tvaru y0x je c1x krát e na minus x plus c2x krát e na minus 2x. Jo, to znamená, vezmu si to obecné řešení homogenní rovnice a místo těch c1, c2, což jsou tady reálné konstanty, si představím funkce. Jo? A někdo mi říká, že nějakým postupem, který my si teďka ukážeme, se to řešení skutečně dá najít. Dobrá, pojďme na to. Takže evidentně budeme potřebovat počítat derivace, takže jdem na to. Y0 derivace, tady v tom mezivýpočtu já nebudu psát sude C1x, občas tam budu psát C1, C2, ale uvědomme si, v tomhle Bčku ty C1, C2 jsou funkce. Jo, takže když to derivuju, potřebuju to derivovat jako součin, takže buď to derivuju C1, nebo C1 opíšu,
a derivace té exponenciály je tohle, nebo druhý člen, dostanu tam c2 derivace krát e na minus x plus c2 krát minus 2 krát e na minus 2x. Dobrá, tak, trik. Vykřičníky. Jo, a teď, kdybych to počítal znova, druhou derivaci, tak se mi tam bude vyskytovat c1 druhá derivace, c2 druhá derivace a bylo by to šílený. Jo, a nedalo by se to upočítat. Jo, takže to se mi nechce. Jo, ale já si poradím a já si poradím tak, že použiju sprostý trik. V zásadě, já potřebuju jedno řešení a mám tam dvě neznámé, c1, c2. Když to dosadím do diferenciální rovnice, dostanu jednu rovnici pro dvě neznámé C1, C2. Jo, ale já samozřejmě vím, že dokonce umím vyřešit soustavu dvou rovnic o dvou neznámých. Takže já si tam přidám uměle jednu rovnici. Jo, takže uměle chci, aby tyhle ty členy mi zmizely. To znamená, já si přidám, že C1 derivace krát E na minus X plus C2 derivace krát E na minus 2X je 0. V tom případě se mi tohleto výrazně zjednoduší a zmizí mi tam jenom to minus C1E na minus X minus 2C2E na minus 2X. Jo, takže využiju toho, že v té rovnici mám určitou volnost, protože mám jednu rovnici pro dvě neznámé, takže si můžu přidat jednu rovnici libovolně. A já si ji přidám takhle, protože mi někdo poradil, že tak ta rovnice bude jednoduchá. Dobrý. A teďka jdeme počítat y0 druhá derivace, to znamená zderivujem tohle, což bude minus c1 derivace krát e na minus x plus c1 krát e na minus x minus minus dá plus. Nebo derivuju tenhle člen, minus 2c2 derivace krát e na minus 2x, nebo opíšu to c2, zderivuju tu exponenciály, bude mi plus 4c2 e na minus 2x, jo, opět minus 2 krát minus 2 dá 4. Dobrá. A teď to dosadím do té mojí diferenciální rovnice. Y0 druhá derivace plus 3y0 derivace plus 2y0. To se rovná. A teď tam dosadíme tuhle tu šílenost. Tak a teďka doufám, že mi to vyjde. Takže teď opisuju to, co jsem si tady spočítal. Minus 2c2e na minus 2x plus 4c2i na minus 2x plus 3 krát tu derivaci. Takže plus 3 krát, jo, takže to je minus 3 krát c1 krát e na minus x minus 6 krát c2 krát e na minus 2x. A teďka tam připíšu plus 102y0 plus 2y0. To je 2c1 e na minus x plus 2c2 e na minus 2x. A má se to rovnat té speciální pravé straně 1 lomeno e na x plus 1. Dobré? Tak. A teď se na něco podíváme. Tak. Tenhle ten člen c1 krát e na minus x minus 3c1 krát e na minus x, 2c1 krát e na minus x. Výborně. Škrtám. Jo? Pak je tam člen z minus 2c2 e na minus 2x plus 4c2 e na minus 2i. Wait a minute, pardon. Tady mám derivaci, tady mi chybí derivace, je to tak. Jo, pardon, tady je derivace. Omlouvám se. Takže vezmu tenhle ten člen, 4c2 minus 6c2 plus 6c2. Tyhle ty členy se taky sežerou. A dostávám tam pouze rovnici minus c1 derivace krát e na minus x minus 2c2 derivace krát e na minus 2x se rovná 1 lomeno e na x plus 1. Jo, to znamená, všechny ty členy, kde jsou jenom c1 a c2, se mi sežraly a zbyly mi tam jenom členy z c1 derivace a c2 derivace. To prosím není náhoda. To musí vyjít. Pokud vám to nevychází, máte tam chybu, překontrolujte. A přidám k tomu tu trikovou rovnici, jo.
Přidám k tomu tu trikovou rovnici C1 derivace krát E na minus x plus C2 derivace krát E na minus 2x se rovná 0. Jo, takže tady mám soustavu dvou rovnic o dvou neznámých C1 derivace a C2 derivace. Takže je to v zásadě soustava, kterou umíme vyřešit. Jo? Takže připomínám, hledáme řešení v tomhle tvaru, zderivujeme poprvé, ty členy, kde se vyskytují z derivace, si znulujeme, abychom se nezbláznili z toho výpočtu a dává nám to novou trikovou rovnici. Spočteme druhou derivaci, dosadíme, strašně moc se nám toho vymlátí, musí, jo, pokud je to dobře udělaný, a dostaneme soustavu dvou rovnic o dvou neznámých. Pokud v tomhletom bodě se vám nevymlátili C1, C2, máte tam chvíli přepočítat. Dobrá. Tak, co teď? Dobrá, takže výborně. Tohle vyřeším, vyřeš, jo, jak se řeší soustava dvou rovnic o dvou neznámých, nebudu vysvětlovat. V zásadě, pokud vás nebudem řešit, že tam jsou funkce, tak s tím budete zacházet jako s normální rovnicí s konstantními koeficienty. C2 derivace se rovná e na 2x lomeno e na x plus 1. Jo, například ty rovnice můžete sečíst a když je sečtete, tak okamžitě vidíte, že C2 derivace je minus e na 2x lomeno e na 2x plus 1. Jo, takže sečtem rovnici a okamžitě máme rovnici pro C2 derivace. Tak, co teďka dělám? Integruj. Opět, ten integrál může být těžký, v daném případě to není tak hrozný. Vychází C1 se rovná logaritmus e na x plus 1 a C2 se rovná minus e na minus x plus logaritmus e na x plus 1. No, takže normální rozklad na parciální zlomky nebo jakýkoliv šaškárny nebudu vysvětlovat. A vychází yx rovná se logaritmus e na x plus 1 krát e na minus x. To je to naše y0, což je c1x krát e na minus x plus c2x krát e na minus 2x plus, a tady je minus e na minus x plus logaritmus e na x plus 1 krát e na minus 2x, to je to naše partikulární řešení, plus obecné řešení homogenní rovnice, je to řešení na R, nikde nejsou žádné problémy s definičními obory, pro C1, C2 reálné. Jo, tady to si samozřejmě. Takže super. Jo, takže nám zbývá jenom ještě jeden příklad, který samozřejmě za zbylých 5 minut nestihnem. Jo, podstatné, hledám řešení v tomhle tvaru, použiju trik, dostanu soustavu dvou lineárních rovnic o dvou neznámých, tu vyřeším, zintegruju a mám řešení. Jak vidíte, tohle je výrazně více práce, než to řešení se speciální pravou stranou, obzvláště když to člověk umí. Tak. Zbývajících 5 minut, tak já zkusím nějaký motivační příklad. Jo? Jo, takže ještě nám zbývá jeden příklad, který možná dopočtu na počátku příští hodiny. A teďka chci něco jiného. Jo? My za chvilku budeme brát ty diferenciální rovnice y derivace se rovná a y plus b. Jo? Já chci ukázat pár konkrétních příkladů, jak takové rovnice mohou vypadat praxi. Jo, takže tady máme jednoduchý mechanický systém. Jo, máte tady dvě tělesa o hmotnosti M1 a M2. Máte mezi nimi pružiny o tuhosti K1 K, K2 a tady máte nějaký tlumič. Jo? A teďka do tohohle toho tělesa budete šťouchat silou F1, do tohohle toho tělesa budete šťouchat silou F2. Někdo na Twitteru mi povídal, jak tam berou obyčejné diferenciální rovnice, tak jsem se koukal, co na to používají. Používají na tuto knihu Linear Systems Primer a tam je pár hezkých příkladů, které vám chci ukázat.
Jo, takže máme jednoduchý mechanický systém a ten je popsán nějakými rovnicemi. Jo? Kde je ta tuhost pružiny a na pravé straně je, jak do toho štoucháte. Jo? Respektive odsud F1, F2, jde z druhé strany, takže se znamínkem minus. A teď si z tohohle toho systému uděláme tedy pozici x-kovou tohohle toho tělesa, to bude ta naše první proměna, potom si označím její derivaci jako x2, abych tady nemusel mít x1 derivaci. Budu mít pozici tohohle toho tělesa a jeho derivaci a dostávám následující soustavu, že y derivace se rovná tato matice krát y plus vektor pravý strany. Jo, takže tady vidíme konkrétní příklad té naší diferenciální rovnice ve tvaru, tedy y derivace se rovná y plus b, jo, takže oni tady mají tedy x derivace, tohle to je to naše ax a tohle to je to naše bčko. Jo, oni proměnou mají čas, jo, ale je úplně jasné, že tohle patří do té naší teorie. Takže my se budeme chtít, počínaje příští hodinou, naučit řešit tyhle ty rovnice a tady vidíte konkrétní praktický příklad, jo, když mám nějaké takovéhle věci, jak se z toho udělá ta příslušná soustava. Jo, a jak se nám to tam bude šoupat a tak dále. Tak, pokračme. Další příklad. Tak tady máte nějaký elektrický obvod, jo, do kterého puštíte nějakou šťávu. Jo, a tam jsou nějaký odpory a další elektrické součástky. Jo, a v nějakých těch bodech V1, V2, V3 máte nějakou voltage a zajímá vás, jako jak tam kmitá ten proud. Jo, použijete na to příslušné Kirchhoffovy zákony a dostanete následující soustavu. V derivace rovná se matice krát V plus vektor pravých stran. Jo, to znamená, elektrický obvod, když chcete opravdu vidět, jak se to chová v tom čase a jak tam kmitá ten proud, tak prostě tady máte opět soustavu obyčejných diferenciálních rovnic s konstantními koeficienty. Jo, kde samozřejmě ty koeficienty jsou dány jak podle toho, jaká je tam odpor, jaká je tam kapacita kondenzátoru a tak dále. Takže super, takže to je další konkrétní příklad, abychom viděli, že to, co studujeme, je opravdu k něčemu dobré. A další příklad, to je automobil suspension systém, tlumiče v autě. Jo? Takže jednoduchý model tlumiče v autě, tady vidíme. Takže máme auto hmotnosti M1. Tohle je trošku zjednodušený model. Jo? Většina aut má víc jak jedno kolo. Ale představme si, že je tam tedy jenom to jedno kolo. Jo? Takže tady máme auto hmotnosti M1, tady máme pneumatiku hmotnosti M2. Že jo? Tady je nějaké tlumení, že jo? Tady je nějaká pružinka. Jo? Představíme si, že jako prostě ty kola krásně pruží. A je tam nějaký tlumič. A představme si, že nám to jede po nějaké silnici a představme si, že ta silnice není úplně hladká, že jo, pak by bylo jasné, že je to všechno furt konstantní, v konstantní výšce, ale představíme si, že nám tam jsou nějaký drobný hrbolky, je tam nějaká funkce sinus, jo, to je ta naše funkce. Tak, a teďka chci diferenciální rovnici, která mi to popíše a opět, co tady máme, že jo, x1 je jakoby jak vysoko je auto, jo, v tom čase T, x1 derivace, x2 bude něco jako, x1 derivace je x2, to znamená derivace výšky toho auta nám udává rychlost, jak se mění výška toho auta nám udává proměna x2, proměna tadleta, to bude v tomto případě asi x3, jo, nám bude udávat, jak je vysoko to kolo nad silnicí a x4 bude derivace výšky toho kola nad silnicí. Jo, a tady máme krásnou diferenciální rovnici. X derivace rovná se konstantní matice krát x plus vektor pravých stran. Jo, vektor pravých stran je tedy podle toho, jak nám drncá silnice. Jo, to je to, co nám jako ovlivňuje, jak se to chová. Jo, opět tady je nějaké tuhosti těch pružin a takový blbosti. Jo, podstatné je, že tady vidíme konkrétní příklad rovnice x derivace se rovná a krát x plus pravé strany s krásnou jednoduchou motivací, jak se to dá namodelovat v reálu. Abychom viděli, že ty soustavy diferenciálních rovnic se skutečně vyskytují všude kolem nás a já myslím, že to pro dnešek stačí. Děkuji za pozornost.